Ahoj, lidé dobří. Budu dělat velikonoční nádivku. A tuhle, tu jsem našla jako recept na velkonočnou babu. No, tak to bylo po slovensky, tak abych se neblamovala, tak prostě velikonoční nádivka po našem. A opět, tisíc a jeden recept. Tak já jsem si vybrala tenhle. Tady mám nakrájený 4 rohlíky. Trochu je prosolím, ale ne moc, není to potřeba moc. Tady mám pepř. Já pepř moc nemusím, tak já si ho tam dám jenom symbolicky. Tak. Tady mám necelých 10 deka pokrájený slaninky. Kdo chce, dá si uzený. Prostě jak to kdo rád. Tak si tu kousíčky trošku rozbijeme. Tak, zase to trochu promícháme. Mám se co držet, abych neujídala, teda anglickou slaninku, tu já můžu. Teď mám masný pacinky zase samozřejmě. Tady mám rozmrzlej listový špenát. Tady mám čerstvý libeček. Ten špenát ten už krajit nemusím, ten je na drobou nalamaný, nasekaný, vím já. Ale ten libeček, ten si posekám. Tak, špenát už jsem tam míchala. Teď ještě ten posekaný libeček. No, a mnozí odborníci hned vytknou, jak to, že jsem nedala čerstvý kopřivy. Do velikonoční nádivky patří nutně čerstvý kopřivy. No, nemám. Nemám, protože široko daleko kopřivy ještě ze země nevylezly ven. Tak nemám kopřivy. No. Tak mě za to zbýte. No jo, no. To je žertem. To je žertem. To nemyslím vážně. Tak. A teď přiměřeně mléka. Namočíme si pěkně ty rohlíky, ať se hezky nasajou mlékem. Tak. Tak, tady mám tu naši míchanici. Tady mám připraveno trocha oleje, hádám tak decinku, něco málo přes možná. A tady mám 2 vajíčka. Já si teď oddělím žloutky od bílku. Bílky sem. Žloutky sem. Tak.
Teď přidám i sem špetku soli. A začnu šlehat. Nejprve si vyšlehám bílky. Tak, bílky mám vyšlehané. Teď jdeme na žloutky s olejem. Můžete mít rozpuštěný máslo, nebo já nevím, něco, heru, cokoliv, já mám olej. Tak, ty vyšlehané žloutky pěkně vyleju do naší směsi. Tak. Tak. A přidám sníh. Pojď ven. Nestýď se. Jseš krásnej. Tak. Opatrně. Opatrně vpravíme sníh do naší směsi. Tak. Teď máme lehonký těstíčko. Tak. Tady mám vymazenou, vysypanou formu a naše nádivka jde do formy. Rozprostřu. Troubu mám předehřátou na 180. Přikryju a dávám péct. Má to být 20 až 30 minut, ale jako vždy uvidíme. Tak. A naše nádivka je upečená. Krásně upečená nádivka. A byla v troubě přesně hodinu a půl. Viděli jste, že toho byla polovina. A takhle to pěkně naběhlo do vejšky. Až úplně nahoru. No. Tak veselé Velikonoce. Ještě bych mohla sundat ten poklop a ukázat vám to. Tak. Tady je to bez poklopu. No. Naše nádivka velikonoční. Dobrou chuť.